Ahoj den, pánové. Vítám vás u dalšího unboxingu. Teďkon to bude takový trošku zvláštní unboxing. S manželkou jsme si pořídili do bytu nový baterie. Takže se jen podívat, co jsme si s manželkou pořídili. Je to vlastně značka Kronos. A pořídili jsme si do bytu, protože už tady máme strašně moc dlouho. Tak jsme si řekli, že si pořídíme, že si uděláme radost a že si pořídíme nový baterie, když už teda byli jsme vytopený nechtěně, takže když už budeme předělávat strop v kuchyni, tak jsme si řekli, že je na čase i trošku předělat koupelnu. A dohodli jsme se, že si koupíme nový baterie, takže jsme si koupili takovýto krásný vanovou baterii. Takže to je vanová baterie. Takže to je první. Potom jsme si řekli, že si pořídíme i do té kuchyně, jak se to předělávat, takže si pořídíme taky novou baterii, protože už ji tam mám, to jsem měl už já. Když jsem se vlastně do toho bytu stěhoval, ale jsme si řekli, že už taky dáme novou. Takže jsme si dohodli, že si koupíme i novou dřezovou baterii. Takže tu jsme si vybrali takovýhle tělo. A je to vlastně na té hadici, takže vlastně k tomu je takováto sprchová lava. A mělo by tam být, jo, je tady hadice na to vytahování. Je tady i těžítko. A samozřejmě v tom nachází se tam. Ale přátelé, když jsme viděli ty ceny těch baterií, některých baterií, nebyl problém 5, 8, 10 tisíc, jako nechápu, kdo si to prostě kupuje za desítku, prostě schválně mi do komentářů napište, kdo z vás má doma baterie za 10 tisíc, jako what the fuck? Jako koukal jsem na ty ceny jako blázen, jako jo. Takže to byla druhá baterie. A třetí, vlastně do koupelny do umyvadla, jsme si vybrali takovou to baterii, jakoby trošku jakoby, no, ne, že by to bylo úplně ten standard, ale je to takováhle pěkná baterie. Takže uvidíme. Uvidíme, až to namontujeme. A v tom určitě mám nějaký, až to tam bude, tak určitě hodíme sem nějaký dodatek, nějaký upload k tomu videjku, jak to vypadá. Nebo dáme videjko samostatně na prohlídku toho, jak to bude pěkně vypadat. Kdyby se nám chtěl někdo pořídit podobný nebo stejný, tak ať ví, jak to vypadá. Tak jo? Dámy a pánové, to je pro tyto videjko všecko. Byla to taková asi rychlovka, ale mě ty rychlovky baví, je to taky rychlý a můžu je editovat rychlejš. Jo, jenom mimochodem, jak jsme dneska byli teda nakupovat, tak jsme byli, zajeli jsme do Teska a já vám něco ukážu, co mi koupila manželka. Takže no, ukážu vám to. Chvíličku počkejte. Tadá, takový to poždářek jsem dostal od manželky. Ona ví, že prostě miluju prostě Marvel Team A Avengers, jo, takže kdyby nikomu se líbil, tak v Tesku za 99 korun a myslím si, že fajně, je úžasný. Akorát mu tam chybí můj superhrdina, což je Spider-Man. Škoda, že tam není. Ale nevadí, mám tady aspoň Iron Mana, Tonyho Starka. Tak jo,
To je pro tyto video jako všecko. Budu se na těšit dalšího videjka a zatím... Páťko! Tak, první baterie už je na svém místě. A takhle to vypadá. No, rozteč 150. Jo, takhle to vypadá. Tak jo, tak chvíleme zase další info. Tak, už máme hotové všechny baterie, takže tady máme můj vedlovou baterii. Byl tady problém, že ze spoda se nemohl dostat, takže jsem to celý musel odsilikonovat. Vyndat celý můj vedlo. Vyndat si ho a udělat to celý znova. Vlastně silikon. Když už jsme v tom byli, tak jsem si udělal i nový silikon. Tady okolo vany. Není to žádný umělecký výkon, ale mě to stačí, takže jsme sem dali taky nový silikon. A ještě vám ukážu, jak vypadá baterie dřezová, která kuchyni. Takže chvíličku strpení a jdeme na to. No a takhle nám vypadá dřezová baterie. Bylo to taky fuška, to roste dolů, ale šlo to. Toto. Akorát, že jsem prohodil teplou a studenou vodu. Takže si to ještě zapákám. Tak jo, pro další videjka mě nezapomeňte sledovat a zatím čágo!